Buenos días, vítá vás Agronaut u matky Melon Survival. Jak jste si mohli všimnout, navrátil jsem se po dlouhé době na tento kanál a je tu se mnou i... Moje máma! Struč! Ahoj, Struč, čau. Ten není moje máma, bohužel. Můžeš na důvod, proč začali zrovna v noci? Protože je to hrozně sexy. Jo, přesně tak, taky máš rád pavučky, jo. Taky mám rád noc. Já už že se budu zabít do hlavy. Hele, dáme den, protože já přečtu teda ty... Takže... Tuhle mapu vyrobil Brick, hele, XP. Je skoro celá melounu. Je už mi těch extra špomla. Na to kašlu, ani za chvilku zhoří. A pavuk ne, au. Pavuk taky ne, nebo ne? Au. No vlastně ne, ten, ale ten není přes den zlej, tak. A... No, prostě teď vám přečtu ty achievementy. Nebo to achievementy, challenge. Challenge. No, challenge. Odkaz na mapku bude v popisku. Nebo ještě pravidla tady teda. Nečítovat, hrát aspoň na easy, tak to jste si mohli všimnout, že to hrajem. Nemáme opouštět mapu. Jo, tady důležité, nemáme stavit melounovou farmu. A máme si to užít, tu mapu. Dneska leto, no mě strašně zlej. Máme k tomu i ten ors. Melon ors. Takže. Úkoly, takže já teď přečtu úkoly, takže to nějak stih. Takže za prvé kraft, ale to řeknu česky, vycraftit kyblík, to je první úkol. Postavit kobyslonový generátor. Postavit melounový dům do druhého dne, najít 3 skryté česky, vycraftit postel, vyrobit obilnou farmu, vyrobit pumpkinovou farmu, tady nám se, že musíme najít ten pumpkin, sugarcane farmu, kaktus farmu, podívat se do nedru, najít trávu, najít všechna zvířata, udělat farmu na prasata nebo krávy, tak uděláme si na krávy, protože od nové verze se prasata rozmnožují mrkvema a ty nevím, kde jsme tady vzali, ale že bychom vypadli ze zombíka. Za další, máme si ochotit všechny vlky, ty jsme si samozřejmě předtím, jsme začali hrát rozčílené, takže budeme potřebovat někosti. Nachytej 10 ryb, vycraftit 5 knih, vycraftit obraz, najít tajnou zónu, máme najít aspoň 2 podvodní lavová jezírka, najít mob spawnery, postavit monster trapku, snow golema udělat, najít nějakou schovanou zónu, no to uděláme, už jsem skoro všechno, všem dva, najít opuštěný důl, ale craftit, nebo najít 12 očí Endermana, pak jsou tady ještě hardcore quality, nebudeme dělat, nejsme melony a podívat se do endu a zabít ten dragona, takže... Nejsme melony, no, neděláme nic, dobrý. Takže teď už se na to vrhnem, možná bychom mohli... Začít kopání melonu. A vidět ten strom. Pozor. Už jsem jich pár vykopal. Výborná práce. Poděkuji příteli Creeperovi. No, spíš poděkuji příteli Agronautovi. Příteli. Přítelí. To zní teplé. A nech toho! Kouřím to. Promiň tím, pardon. Jsi mi dal kopačky, příteli. Ježmere. Já jsem první, nech to. Jak si tu cedulku? A tak si vem. Mám cedulku, no, nemám. Už ty tady normálně hlína. To mě nikdo čekal. Tyjo, tak to je fakt hustý, ale tak to se šikne. Ne, nešikne. Vůbec ne, k čemu by nám byla taková hlína? V tom pohodě roste na melonech. Hele, čestka. Hustý, počkej, to musím natočit. Aha. A všechno to má červovat. Opravdu výborný, ale máme 8 sídů, už nic nemám kde bez... Ty melonový semínka, ty se nám budou hodně hodit. Jasně. Já na tebe hodím moje semínka, jo? Přesně furt, když furt jsme mi házeli nějaký semeno. Ježišmarja. Pane bože. Akorát je King Kong, to jo. To neříkám, já to říká ta cedulka. A ta cedulka dobře ví, o čem mluví. Nic, kde si uděláme baráček. Navrhuji někde tady, protože tady máme jako super hradby. Navrhuji, že bychom mohli mít tímhle pádem v tom baráčku... No, nějak to udělám. Tady počkat. Hmm.
Asi nějaký bug. Taky divný. Ha, to jsem tam. Ne, rozběž to. Celá bytka. Dobře, takže moment, takže tady prostě bude podlaha, jo. Udělám ze všech těch surových, že udělám plojky, ne? Jo. A já mám sapling, takže bych ho mohl rovnou zasadit. Dej mi tu hlínu. Ne. Proč mi dal, když řekl, že mi ji nedáš? No, tady máš to dřevo. No, nemáš náhodou kost? Ne, nemám. Možná to někde bude? Se podívat tak po okolí, jestli tady někde. Tady já tak pomůžu. Další. O, co s nima? No nic, počkej. Takže tady bude takhle v téhle výšce podlaha, protože je tady tohle, takže tady udělám tohle. Tohle sem zpátky. Problém se tady v bloku mám. Máme craft bench. Už jo. Díky dobrému příteli agronautovi. Není to tak teplo. To je pravda. Ale někdo to rád horké. Teplý. Co pak máš dobrého? Teplého. Myškový koláč. To je super. Hele, já jsem vyrobil krumpač, tak už ho nekraftí, jo. No srát. Ne, tak jako já natěžím kabel, víš? To jsou možná docela jako... Říkáme... No jasně. Jaha. To se možná trošku šikne. Ale nejdřív uhlí. Doufám, že pod tím nebude lávat. Ale o cože bude? Není. A ten štěk vypadá podezřele. No, takže super. Hustý, pod ním jsou melouny. Nečekaně. Já jsem čekal, že tam bude dirt. Hele, pavouk, jak jsem dostal. Umáčí ty mají hele, tak třeba ku příkladu je tady pod tím železo. Fakt? Jo. Sakra. A docela dost. Dobře, tak jsem ho vyhrál. Tak jo, já jsem budu lehčí dělat ten koordinátor. Hele, a další čestka skrytá. Falcon. Páč! Hej, našel jsem další skrytou čestku a je tam hlína a torče, což se docela šikne, že jo? Sakra, já zažil Minecraft. Nevím, jak se to povedlo, prostě z toho. Asi se dotočím, agronauta. Neboj, to bude zas dobrý, pustíš ho a... Ne, nebude to dobrý. Vůbec nevím, všechno je. Je to hrozný, když se omylem, ale jsem na slovo, zahřeš Minecraft. A, to je blbost. Hej. Teď mám úplně nějaký divný lak. Já chvilku počkám a... Kde je ta podla, kde je... Jo, dobrý. Kde je ten půdor z toho baráku? Vytýč ho nějakým slovem nebo grejvem nebo tak? No tak, počkej, já teď mám spoustu hlíny, takže já tady teď udělám takhle stromárnu. To tady normálně jsem se málem ztratili malou nový semínko. Kde je za tu hlínu? O, ta byla v té česce. A jo. To jsem samozřejmě už taky ukradl. Jsi čorka. Kolik těch stromků máme? Budou nás stačit 3 nebo udělám ještě takhle jedno? Dej to tam. Zasadím ho tam, jo? Jo, zasaď ho tam. Bože. Myslím, že ten zvyk se přijde jako... Ty dvoje smysly. Jak se nějak dostane, že? Kolik? Hlavně u tebe, že? Ještě někdo uchylák jako ty. No. Ale tady mám tarčku. Jo, super. Ale tady už jsme to mohli připravit, tady už je to připravený na obilnou farmu, jo, kdybys potřeboval. Ale zatím... Kde je barákuňa? Jo, na to už jdu na to. Zatím tě šmelouny, já ti dám krumpáč. Krumpáč, přesně na melouny. Tak si vyrobce, keru, no. Chceš se keru?
nevím, se krok těží jenom z dýně. Tak se pamatuju, že Melony se těží furt stejně. Aha, tak počít, jak to netěž tady. Víš co, dělej prokopavej tady těmahle hradbama tunel na druhou stranu, to se nám stejně bude hodit. Jo, jasně, ale víš, že jsme splnili čas, že jsme se ho nepostavili do dne. Já vím, na to už jdu, ještě mám jeden den. Doufám. Bude to malý skromný domeček. Plný tajemných zákoutí. Sakra, došel mi stavební materiál. To je hustý, to najednou světlo. Všude je takový černý. Jo, nechci si vyrobit meč a lovit kostlivce? Nechci, já udělám to. Máš nějaký kost, máš nějaký stone? Mám 5 a tě ho hodím. Oh, děkuji ti. Ty melony jsou tak drahý na výrobu. Drahý na výrobu, jasně. Hej, tak vem si, sil tak by se hodil. Tak ho sežeň. Může se v díře jedna kraty na něco spohnout? Myslím, že ne, ale... Ty jsem si myslel, že jestli to jestli tam vejde a jí jako na výšku ten... Ne, jedna krát. A to myslím, že jako, že by se nás spawnilo. Se Silverfish. Těžko, ale ne, ale myslím, že od nový verze se můžou náhodně spawnout v těch, v horách. A jenom v horách, myslím. No. Ve kterým jsme vlastně oceán. Zajímavý. Bom. Jak moc ten barak? To je Creeper. Mám 16 torčí. Critical hit. Like a nose. Kolik máš těch melounů? Hoď mi je. Jako bloku? No, ty rovno děláš bloky. Máš tady. U těch saplingů. Tyjo, tolik. Mám vlastně všem ty monstra. Cože? Ty jsi ti nějak nerozuměl. Jestli nám k něčemu budou monstra. Kostlivci určitě. A hustý zombie s lopatkou. Co? Zombie s lopatkou jde za tebou. Hustý zombie s lopatkou! To vidím snad poprvé nebo po druhý. Jo, to bych skeleton. Ty se nám hodí nejvíc. Já jsou tady 4. Chceš pomoct? Já jsou 2 po sobě cílej. Jo, a tenhle má dokonce luk. Jo, jasně, má tam nic s tím kumpáčem, au. Lepší potopit se pod vodu. Jo, ty máš sobě šípu. Máš nějaký ty kosti? No, ty šípy. Sakra, spadl k těm rozhořeným těm psům. Dej sem blok. Je po mně. Rychle, dej sem blok, melounovej. Nebo jakýkoliv, ať nám nezdobáš ty psy. Žádný blok nemáš. Ty jsi rozbil sapling. Máme bone meal. Ne! Ale ten pes už na mě neutočí. Neutočí. Ale že jsi zpátky. Ale půjč mi kost. Kolik máš kostí? 6. Dej mi je. To je sranda. Já se zabiju. Ne, nezabij ho, mám s tím lepší plán. Aha, on už se nedá ochočit.
Nevím, jako nemůžu každým masem, ale to nic si dělá jinýho. Já jsem zkoušel kostma, ale to nejde. Sice se na mě dívá hezky, ale... kašlem na ní. Enderman! Toho radši nechy. Já bych se mohl najíst. To se mě hezky kouká. Tak se na ní... To se na ní nepodíval, já ani nic, to byl on. Tyhle ty zvuky jsou hrozný. Enderperla, ne? Enderperla. Hele, to tady asi trochu osvětlím, zatím když tak možná těště... Protože tady jsou spawner, ty vole. No právě, já už to jdu tady osvětlit. Sakra pavouk zase. Jako zmlať. Máš v hlavě vypadat fakt sexy. To je sexyší. Jestli mě teď nejadu radši okolo, on by mě určitě zadil do ty lávy. Máš fakt sexyší v hlavě. Já vím. Ty taky. Já nemám žádný šíblavě. To by se zdivil. Hele, ale tady creeper, to není úplně ideální. Creeper, kde ho, sakra? Ve vodě. A? Nech ho bouchnout tady... ve vodě. Hodně se bouchnout do toho. A u domečku. Proč mi jedno? Sakra. To nebyl moudrý nápad se prokopávat skrz tu díru. Já si umřu teď, jo? Ne, nebyl. Počkej, chytře toho. A i nahoru do toho světlit. Chytře toho zneužijem. No to má být baráček? Nedokončený. Malý, ne? Já vím, ale baráček to je. Pojď za mnou. Ne, sakra, oni tam je díra. Ale já mám luk, když jsi poškodný, já mám luk. Ty jo, proč nevylezíš ty díry? Hele, máš luk, pojď tady odstřelit jednoho, nebo já ho zabiju. Jednoho hajzla, jo, přesně vidím ho v tom tunelu. Ale když jsi poškozený, takže to nemá spousta smysl. A, creeper. Hej, ty, on ho zastřelil je ten skeleton, ale myslím, že... O, teď máme galak. Jo, dobře. Uři. Já nemůžu cílet. Vím, že už se tačím celkem dlouho, teď jsme udělali úplný perc. To je pravda, no tak zabil... Hele! Můj kill! A taky jsem dostal luk. No vole, já tě tady nechám. Počkej, spíš si víc poškozený, nebo než ten můj. Stejně. Super, takže dneska to asi zakončíme, a nebo nedostavíme ještě ten baráček. A tak jo. Abych ho jako rád dostavil, sice neměl by to být moc dlouhý. A těž. Já si nějak budu ukopávat ty naše hradby. Prostě, že skrz ně budu chopat korbičku. Ale bože. Tak mě napadá... Dneska je kolik toho, 9. že? Jo, 9. Pane bože! Za 15 dní jsou Vánoce. Pokud nebude konec světa. Hele, už mám... sakra. Tady se... Já nevím. Když se děláme některý lidi, tak si říkám, že bys toho přesadilo. Já
Jako třeba na tebe. To jsem čekal, že řekneš, ale... Ne, dobře. Jsou i horší lidé. Já jsem ti to chtěl... Naštěstí je jich hned několik. Já jsem ti to chtěl říct taky. Občas se mi chce brečet. A nejen to. Ježíši. Jež práce. Já jsem myslel teda zvracet, ale dobře. Že jsem myslel zvracet, ale tak dobře. Ty jsi hned představil něco jiného. No, to jsem myslel, že myslím. No, tak a náš krásný domeček je hotový. Musí být celý z melounu, nemůžeme mít střechu ze dřeva. Ne. Jako vypadá na testy. Takový melounovej. Já udělám, počkej, já vím, jak to udělám, to udělám takový ekologický tu střechu. Teda ekonomický, ekologický, no ekologický taky. Ekologický je celá tahle mapa. To je pravda. Tak udělám to takhle, až nám sem dovedne světlo. Vypadá to příšerně, ale... Já vím, ale tak já to ještě není hotový. Samozřejmě, protože takhle to vypadá, když to levitalo. Nechci vyrobit dveře, ale i když na to už asi nemám moc dřeva. Dveře? Nechci. Myslím, že vyrostl nějaký stromečky, nebo se skvěděl. Ale v příštím díle musíme 100% udělat ten kabel generátor. Hustý. Tý hra hudba je trochu sněhová asi. Součet věcí mi dvoje přesně 42. Tak to je hustý. Součet věcí v mým info určitě není 42. Teda aspoň doufám. Teď ty hejty, ne. Ježišmarja! Já jsem z toho melounový strom, vadí to. Melounový strom? No nic, takže já bych řekl, že už je na čase se rozloučit. Ne, bude to nějaký věc. Jdeš vlastně ne. Takže náš dům je hotový. Já si uklidím věci do truhly. Kdyby náhodou něco. Iha, volnový sloup. Takže plán na příští díle určitě bude cobblestone generátor. Když v tomhle díle jsme hodně survivalovali, příští díl bychom se mohli vydat na průzkum. A co? Na průzkum, protože tuhle mapu nemáme ani zdaleka prozkoumanou. A co si podívat, co tam je pěknýho? Ne, až v příštím díle! Ne, ale říkat tím můžem, stejně nebudu. Takže pokud se vám video líbilo, budeme děsně vděční za like, nebo odběr, nebo i komentář. Budeme i rádi, když nám do toho komentáře napíšete, co se vám třeba nelíbilo a i nějakou konstruktivní kritiku. To by určitě bylo. Agronaut. Dobře, no. No, jo, no. A no, třeba. Ježiš, skeleton, ježiš, kýpr. A když nám dáte odběr, tak to bude prostě úplně super, protože víte, když... Hustý trestník. Když totiž my máme radost, když vy máte radost. A když vy nám dáte odběr, tím dáte najevo, že máte radost. Takže pochopte, když vy máte radost, tak my máme radost. A když nám dáte ten odběr, tak my vlastně máme o člověka víc, pro kterého ty videa můžeme točit a víme, že se na ně bude dívat. Protože normální videa nějaké... Tak ono se stalo taková nehoda. Já jsem to viděl. Například seedy, ty můžeme točit i tak a budou mít dozhlednutí. Jenomže takovéhle pořady, jako třeba tuhletu Melon Survival. Tak už se vykecej. Tak to musíte prostě vidět celou tu sérii, aby to dávalo smysl. A když dáte odběr, tak pak zjistíte, že vyšel další díl a bude to super pro nás i pro vás. Takže to je motto z dnešního dílu. Když vy máte radost, tak my máme radost. A tím, co se s vámi loučíme, protože jsem mrtvý. S Bohem. Čau.